8. ročníku soutěže Solercia soutěžili žáci pražských středních odborných škol v 8 oborech. Byli tu například cukráři, mechanici, strojaři, ale i stavaři nebo truhláři. Já jsem moc ráda, že máme mezi našimi studenty tolik šikovných, kteří se dokáží již během studia utkat s mistry v oboru a že byli tak úspěšní, že někteří z nich skutečně těmi procenty se téměř blížili dovednosti samotného mistra. Studenti dostávají na památku stříbrné medaile z pravého stříbra a samozřejmě potom dostávají i různé věcné ceny. Hlavním principem dovednostních soutěží Solercia bylo přímé porovnání výkonu žáků a odborníka z praxe, takzvaného vyzivatele. Díky tomu bylo možné objektivně zjistit úroveň získaných vědomostí a posoudit dovednosti žáků. Myslím si, že je to skvělý výsledek a že se opravdu ukázalo, že mladí nejsou tak skažení a sedí jenom u internetu, ale dokáží ve svých oborech poměrně hodně. Já jsem dělal srnčířbec kostí, který jsem vykostil a podával jsem ho s pastrňákovým pyré s karamelovou kandovanou hruškou. Příprava byla tip-top, že jsem se sotva do těch 2 hodin vešel. Já se takové jídlo nevařím, ale když je nějaká slavnost nebo oslava, tak ano. Celá soutěž se nesla v duchu latinského přísloví Sepe Solercia Opulentiam Creat, tedy zručnost často bohatství plodí. Jednodušeji bychom to řekli, že české řemeslo má stále zlaté dno. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.